Zde na kamen jsem si odložil teda potřebný materiál. Vzhledem k tomu, že jdu na vesnici Srní. Zde jsem si udělal takovou pauzu. K tomuto místu bych řekl, že tohle jsou zelenohorské chalupy. Zelenohorské chalupy jako se nachází na Šumavě a už zanikly. Tahle zaniklá vesnice jako zelenohorské chalupy není moc daleko od Haugswaldské kaple. Ale samozřejmě můj cíl je Haugswaldská kaple, takže já mám namířeno tam. Tohle je zaniklý kříž nebo starý kříž, který je důkazem původu a neboli důkazem toho, že zelenohorské chalupy existovaly jako vesnice, byla samozřejmě na Šumavě. Šumavská vesnice, zelenohorské chalupy. Co bych dodal více, ukazatele tu jsou, jsou to dřevěné ukazatele. Zde je ukazatel, který píše směr Modrava. Jo. A na druhé straně je samozřejmě do Srní. K tomuhle tomu výstupu bych řekl, že zelenohorský chalupy pochází vlastně z prvního počátku 12. století. Je to velice zvláštní místo a každopádně přišel jsem z oblasti Velký Bor, čili Nová Studnice. A můj cíl je samozřejmě Haugswaldská kaple. Děkuji za pozornost.